Vážení přátelé a občané Ostravy, opět k vám promlouváme z našeho rozhlasového studia. Prožíváme opravdu vzrušené chvíle. Ty nás ovšem nemohou strhnout k nějakým nepředloženým činům, které by mohly vést k tragickým následkům. Jak jsme tomu byli svědky na Gotwaldově třídě, kolem sovětského tanku se zhlukla skupina lidí. V tom se tank pomalu rozjížděl, ovšem lidé neuhnuli. Uhnul tedy tank. Co by se ovšem mohlo stát v opačném případě, to sami domyslíte. Na mnoha místech ve vnitřní Ostravě, například v Husově sadu, diskutují hloučky mladých lidí se sovětskými vojáky vtipně a otevřeně. Tak můžete vyjádřit také svůj názor. Průvody a demonstrace považují velitelé sovětské armády za projev nepřátelství. Loučíme se s vámi, děkujeme vám za vaši důvěru a pomoc. Nikdy na to nezapomeneme.